Ahoj, lidé dobří. Přijel nákup. Došly mouky. Objednali jsme si mouky. Všechny tři. Hladkou, polohrubou, hrubou. Zrovna tak i cukr. Musíme doplnit zásoby. Samozřejmě instantní bramborové kmedlíky. Vaše oblíbené energetiáky. Flora a máslo. V poslední době nějak často mizí tvarohy. Doplnit tvaroh. No. A dopředu pro ochutnávky jsem si objednala kroužky a metro desert. Jak to tam nandat? Takhle. Tak, to je ono. Je to tam. Tak to je dnešní nákup. Mouky, cukr, knedlíky v prášku, energeťák, flora a máslo, tvarohy a na ochutnávky kroužky a metro desert.